Ježišmarja, co udělali s těma Michalcema, to snad není možné, to mám ruku v dlaních. Jmenuji se Gabe, vítej mém herní doupití a dneska se podíváme na to, jak se daří Michalcům v budoucnosti. A už podle toho z toho budu asi chápat, že to je děs, běs. Pokud se ti video bude líbit, dej like, dej odběr. A my jdeme na to video. A začneme tím, já tady budu s tou webku vždycky takhle čachrovat. Začneme tím, že se podíváme, jsme v roce 2033, což znamená 4 roky poté, co jsem opustil Michalovce. Takže se podíváme na to, jak, co s tím udělali. Tady vidíte nejlepší jedenáctku v historii. Jsou tu dvě neznámé jména, Solberg a Loader. Tak se na ně pak podíváme. Jinak tu zůstalo většina hráčů, co to tak bylo. A i tady v náhradnicích je většina hráčů, které známe jako Matuša Ilka. Ano, to jsme nepřivedli. A Andreu Hristova. Jinak to jsou stále hráči, které jsem přivedl hlavně já, Daniel Majors. Na něj se podíváme taky a na kariéru těch velkých hráčů, nebo těch hráčů, co došli do velkých klubů, na tu kariéru se podíváme taky. Pokud by vás zajímalo, kdo vyhrává mistrovství světa Evropy, možná to stihneme taky. Ale teď se podíváme na to, co předváděli v přestupech minulí manažeři. Ne, ještě se podíváme na něco jiného. Podíváme se na manažery. Já jsem byl v klubu téměř 8 let. A od té doby není klub schopen mít manažera déle než rok a 177 dní. Po mně přišel Gábor Šekely, nevím, jak se to správně maďarsky, pardon, po mně přišel Gábor Šekely, nevím úplně, jak se to správně čte, který odešel do Sparty, který už tam je 3 roky a momentálně je bez práce a je bez práce. Po něm, po sezóně, přišel Frederik Bílovský, který byl 326 dnů, taktéž opustil, šel nejdřív do Dynama Kyjev a teď je v Norviči, slovenský to manažer. A poté, co on opustil, po roce a něco přišel Josef Weber, známý to coach. Můžete si ho pamatovat asi hlavně z Karvina a z Mladé Boleslavy. Teď je podle mě nezaměstnaný. Jsem si jistý, jestli někoho vede. Takže teď už vedeme Michalovce několik dnů. A teď se podíváme na ty přístupy. Tohle je, dámy a pánové, první přístupové období po té, co jsem já opustil klub. Manažer utratil všechny prachy, co jsem já viděl za asi tak 8 let, když jsem s Michalovcem začínal, že jsem si nemohl pomalu dovolit i Horgociho. No a co ten přihlouplý trouba neudělal? Tak se zbavil třeba Svena, Jurcisina, Kuzmy, Nádě, Traorého, Tabasaru, tady to mělo asi těžké, Vukičeviče, Horgociho, Balu, Horváta a Panikvára? Což znamená, že snad krom střední zálohy se zbavil úplně, ale úplně všech hráčů. Ještě golman, Italo, ten tam byl podle mě jeden rok. No a koho začal přivádět? No dáme si to podle ceny. Za 13 milionů euro přivedl Davida Hanska. Za 4,6 přitáhl Andra Hristova. Relativně starý hráč, na kterém Michalce prodělali 2 miliony euro. Poté Patrik Myslivovič. OK, odehrál jako 31 utkání za Michalovce a stál jako úplný ranec. Teď tady Tarnwald za 4 míče. Ten odehrál 38 zápasů a odešel do Wolfsburgu zdarma. A poté přišel M. Mamé, který už ani nehraje. Byl 2 sezony v Michalovcích. Přišel za skoro 4 miliony euro. Odešel za 725.
přišel Solberg, což předpokládám, že to bylo asi jedna z lepších nabít, nebo přestupů, nebo jeden z mála, přišel za 3 miliony a drží si velice dobrou výkonnost, ale pokud by na něm chtělo Michalovce ještě vydělat, tak má velice krátkou dobu na to na něm vydělat. Lorst, Němec, taktéž odehrál 28 zápasů během 3 sezon, odešel zdarma. Přeskočil jsem Mencaha asi, že jo. Ten ani, dokonce, ten už ani neexistuje v té hře. Pak tu přišel Santiago Toscano. Mladý to stoper, odehrál 53 utkání. OK, to je jako asi nebude úplně špatný přístup. Pak tady je další Argentínec, který už ani není v Michalovcích. Odehrál za nich 8 zápasů během 2 sezon. Nebo roku a půl. A vydělali na něm 75 tisíc. To je hruza. A další hráče. Prostě jako neuvěřitelné, můžeme se podívat na další rok. Kde už ten tým, který byl ode mě rozstřelný, tak ještě odešel brankář Italo do San Paula, který má velice dobrou kariéru v San Paulu, je požadovaný dokonce Brightonem nebo Dynamem Kyjev. Tady se neuvěřitelným způsobem zbavili výborného hráče. Už teda nebylo tolik přestupů, taky proč, že jo? Když přišel nový manažer, Giuliano Galeano, křídelník, který je v Sampdorii, přišel tam přes Legii. OK, vydělali na něm 500 000, ale proč? Daniel Parna, ten odehrál 2 zápasy. No taky na něm dokázali vydělat. Proč si je Palace kupoval, když za 2 sezony odehrál 8 zápasů, 9. Oskar Niner, 36-letý Švéd za 2,9 milionů. Mu bylo 23 let, když přicházel za 3 míče. Dean Loder, což byl další hráč, kterého jsme mohli vidět v nejlepší reáce, otázka na které pozici hraje. Přišel za 2,8, docela solidní statistiky. Pak tu jsou další hráči jako Leidenou, ten už taky nehraje, kvůli toho odehrál za Michalovce 8 zápasů, stál 2 míče, skvělý to nákup. Panzari, to je zase ten další hráč, který přišel za miliony a odehrál 2 zápasy a ještě na něm tak nestratili. Z těch odchodů tam je vlastně jenom Italo a Gabriel Noga, dobře, to nebyl úplně dobrý přístup. V dalších letech už vidíte, že už se to trochu srovnává, ty nákupy a prodeje. Tady klub dokonce vydělal 4 miliony. Vidíte, že někteří hráči teda odešli, už někteří známější, Eugenio Peralta, to jsem si asi nevšiml. Ten přišel za 800 tisíc, to první sezóně a vydělali na něm prvníčů, OK, to se mi ani nepovedlo. Takže taky bylo fakt, že ve chvíli, kdy ten tým hraje Ligu mistrů a pak skončí ta sezona, tak všem těm hráčům jdu dvakrát nahoru hodnota. V další sezóně přišli hráči jako Bartosz Bída z Dunajské Stredy, Polák, který odehrál 36 zápasů. Simon Asta ze Slovanu Bratislava. Další starý hráč, proč to on se tí onažeři dělají? Já bych chápal, kdyby ti hráči přišli za čtvrtinovou cenu. Ferenc Jakob, OK, mladý Maďar, který odehrál jednu sezónu. To jsem nechtěl. Dobře, něco málo na něm vydělali, ale prostě těch přestupů a těch misfailů, že prostě někteří hráči odehráli jenom pár zápasů. Tady Gáno z Lengiel, no mladý to Maďar, tady už je to celkem šikovný. Ale 37 milionů euro, to se neutratil tak za... Moment, schválně, můžeme spočítat, kolik jsem já utratil. 2,4 a 1,7 je 4 mega. To jsem utratil trochu víc. 4. 7,5. 7,5. 9. 9,300. 9,400. Takže já jsem utratil 10 milionů, kdyby.
necelých. A tady to Boris vypadá za dva hráče pomalu. A v posledním roce přišel Lengiel. Milan Veselý, ne, my jsme měli jiného Veselého. OK, odehrál jsme nějaké zápasy. Z Od přišel Rosbach, golman. Taky 37 let, proč? Proč to co dělá? Ale jako dobrý přišel za malý prachy. A pak ještě klub na... dokázal, ne, neviděl. A někteří hráči se šli, Ferenc Jakab, Kukačka. Já ani nevím, za kolik přišel. Hrál 13 zápasů, dal 8 branek a tým se ho zbaví. A přišel jsem zadarmo. Plus nějakým hráčem na výměnu. Ale v Itálii dal za 36 zápasů 36 branek. Jo, to je golman vlastně, aha, takže to je inkasované. OK. OK, tak teď se podíváme na tom, jak se Michalovcím dařilo v lize. Tak dáme si Fortuna Ligu. Dáme si historii a předchozí vítěze. Ano, tyhle si tři tituly jsou moje. Ano, vytvořil jsem z Rudu, která vyhrála další 4 ročníky. Vrátila sám Dunajská Stráž do top 3. A tak nějak si se Slovanem to tak mění, kdo občas zahraje si Ligu mistrů a kdo ne. Můžeme se podívat na koeficienty, které Slovensko mírně padá, už je na 17. místě, takže už budou mít jenom jedno místo pro Ligu mistrů. A ještě jak se dařilo Michalovcím v pohárech. Moment, to bude lepší přiskakat zpátky. Tady a dáme rozvrh a A-tým. Takže v první sezóně po mém odstoupení se klub dokázal probojovat opět do Ligy mistrů. Rozhodně přes těžký Partizan. Šerif teda spolu rozhodně taky nebyl jaký soupeř. A ve skupině trefili na Manchester City, Villarreal a Brugge a klub nevyhrál. Nepostoupil ze skupiny, vyhrál ale Slovnat Cup, to se nám nepovedlo. V další sezóně už byli v play-off o Champions League a sestřelili Utrecht. A v skupině narazili na Juventus, Karabach a Monaco, což je dost podobná skupina, kterou jsme měli my na poprvé a tým dokázal postoupit pouze do Evropské ligy, kde v prvním kole vypadl s Partizanem. V další sezóně už byl přímo nasazen do Ligy mistrů, do skupin, kde narazil na AS Řím, Galatasaray a Salzburg, což je skupina, z které se dalo rozhodně postoupit a ne, klub nepostoupil vůbec. Další výhra ve finále, postup do pohár. A v dalším opět Manchester City, opět Red Bull Salzburg a Atletico Madrid, už je hodně těžká skupina, OK. A stále se asi nepostoupili. Jo, postoupili, dokázali přejít přes... předpokládám, že dokázali přejít přes Salzburg, s kterým jednou vyhráli a prohráli, ale dokázali zremizovat na Atletico Madrid dvakrát. Porazit Manchester City, OK, to je velký skalp. A pak neprošli přes Zenit, 2 prohry, no tak jako Zenit je podle mě slabší klub než Salzburg minimálně v tom chvíli. A prohrané v finále ve Slovnaft Cupu. Co jste to udělali s mým klubem? Takhle rozhazovat prachy. Takhle. To. Tak a teď se ještě podíváme na ty hráče. Kteří od nás odešli a byli nějakým způsobem pro nás zajímaví nebo důležití pro tuhle sérii. Takže jeden z nich byl Matsula, který stále hraje někde v Arábii. OK. Tady asi nebude nikdo, Matěj Trusa, což byl náš hlavní útočník, který je v Itálii. Ano, v Itálii, nejdřív v Pordenone, ve kterém sedí
To je prostě útočník, co má zakončení, myslím, 7 nebo kolik. To je prostě problém. Tak OK, můžeme jít dál. Tady je Loduha, Begala, to nejsou úplně šizický, jasně, ten s náma hrál nějakou dobu. Tady vidíte dole jeho kariéru. Už ukončil. Alex Mendes, Adukanu, ten taky ukončil. Martin Ulrich, ten odešel jenom na hostování Matsula, jasně. Tak, Chromej, Zahradník. Michal Chromej, ten si celkem v Ukrajině udělal dobrou kariéru. Zoran Zahradník, hrál v Kisvardě, v Jagolně, Bialstok, tam jsme ho ještě taktéž viděli. Tam hrál, nehrál, hrál, nehrál a pak přišel do Saudské Arábie, kde je asi za hvězdu. Wendel Lesa, kterého jsme prodávali a který je ve Slovanu Bratislava, OK. A ještě Matěj Djordjevič, který u nás byl jenom na jednu sezónu a v Krakově se stává asi dost pravděpodobně legendou. V další sezóně odešel kdo? Postobány? Ne, ne. Kolba z nahostování, jasně, nahostování. Tady je jeden z důležitých hráčů, Daniel Majoros, který tam přinesl hodně peněz. Nejdřív odešel z PSG do Gladbachu za 24,5 milionů euro. To byla raketa, z které jsme viděli 6. Hned po té jedné sezóně, kde jsem mu hrál hlavně ze střídačky, to vidíte tady dole, tak přišel do Galatasaray za 16 milionů, kde se vypracoval asi v top útočníka. A pak přišel do Southamptonu za 41 milionů euro, kde dal 4 branky a to bylo v půlce sezóny. A dokonce nastupoval pravidelně. Když se podíváme, nevšiml jsem si jak v repre 16 branek, 36 startů. Je mu teprve 25 let. Takže to byl jeden z našich hlavních útočníků. Pak samozřejmě Pavol Baran, který odešel velice mladý. Odešel do Crystal Palace. Pak chodil po hostování, pak se ho koupil Freiburg, kde hrál celou sezonu v Bundeslize. A pak do čempu si ho vyhlédl Stokes, který dokázal spadnout. Tak to je hodně nemilé. Hodně nemilá kariéra pro tohoto hráče. A pak to ještě jako Pedro Gabriel, ale ten toho za nás moc neodehrál. Takže si můžeme posunout dál. Martin Ulrich. Hráč, který byl přestupovým rekordmanem 1,6 milionu a prakticky Liefering ho nechal odejít zadarmo, kde si ho vyhlédl Bayern, kde neodehrál vůbec nic a pak až Southausenu ve druhé Bundeslize si zahrál po kolikati jedné sezóně, dvou, třech, po pěti sezónách, no tak to se taktéž zabita kariéra. Leonardo Loria, to byl golman, který je v Udine, překvapivě. Udine spadlo do druhé ligy. Juraj Dubec nás nezajímá, Postobány taky ne. Kováč Adamec, David Adamec, stoper, který je vázaný v Juventusu a mají o něj zájem ty nejlepší fotbalové kluby na světě, nebo jedny z nejlepších, Liverpool a Manchester United. 24 let, už má 31 startů za reprezentační Ačko. Prakticky nám utekl po jedné sezóně do PSG, pak u nás ještě hostoval. Dlouhou dobu zůstal pouze v PSG, kde spíš hrál, než nehrál. Nebo spíš nehrál, než hrál. Tak. Byl to jenom pár startů z lavičky. A ani v pohárech si moc teda neškrtl. No, vykoupil ho Bayer Leverkusen za 22 milionů euro. Což měli asi taky přitéct nějaké prachy do Michalovcí. A hned po sezóně ho vykoupil Juventus a možná, že hned půjde o dům dál. Takže docela zajímavá kariéra. V tom stejném roce odešel i Andy Rios. Velký to pařmen. A pařmenovi se evidentně nedaří. Přece jenom i u nás neměl nějakou velkou formu, dal jenom 8, ne, kecám. Dal jenom 7 branek, víc pařil, než hrál. V PSG nakonec měl 2 sezóny v Nacionálu, pak si ho podrželi, pak přestoupil za drobný do Marseille, kde vůbec nehrál.
a pak dolil, takže další zabitý tu talent, kdyby šel někam dál. Julio López, ten s náma nepodepsal smlouvu. Úplně na konci. A odešel do Red Bull Salzburg, kde vydržel docela dlouhou dobu, pak už se dokonce dokázal i prosadit. A odešel v půlce sezóny do Gladbachu, kde odehrál 7 zápasů za 5 milionů euro. To byl hráč, který mě mrzel, že jsem ho nedokázal podepsat. A ještě tu máme jedny naše prodeje, a tak si myslím, že to byl pozit John Solís, který nějakým způsobem nehrál Storina, odešel do Unionu Magdalena, kde tráví celou svou kariéru. A ještě Patrik Veselý byl jeden z větších prodejů, kde odešel do Coventry, které se ho koupilo z důvodu, aby na něm vydělalo, prodělalo na něm i kalhoty. Holštín Kiel, tam byl 2 sezóny v druhé Bundeslize. A nakonec zdarma téměř odešel zpátky na Slovensko do Spartaku Trnava. Takže chlapec vrátil zpátky. Otázka, jestli se zlepšil nebo zhoršil. Hrál toho strašně málo v Anglii. Ještě se podíváme teda na... Máme ještě nějaký čas, tak se podíváme ještě na mistrovství světa a další zajímavé ty. A já jsem se dát tu, no, už to tam nechám. Mistrovství světa a euro, co jsme v kariéře až tak moc neřešili, takže nejdřív se podíváme na svět World Cup fáze. Mistrem světa se 2x stala Anglie. Zajímavý. Podíváme se, jinak tohle to bude nový formát. Čtvrtfinále, pavouk. Takže jsou tady... No, nejsou tam všichni. V třetím kole už vypadlo někteří z velkých klubů, Portugalsko například. To je vlastně v Japonsku bylo podáno mistrovství světa. World Cup 34. Jo, to bude další. A jasně, se to dělal špatně. A v Americe... Tak, to mám rád. Prošla Anglie přes, možná to nejtěžší, co až na tu Belgii teda. Ty v semifinále bylo USA a Švédsko ve čtvrtfinále. Už chápu, jak se tam dostal přes Jamajku. OK. Kde je doprčí střeba jako Brazílie? To je jako asi, jako, nevím, tam asi vybuchla atomová bomba, nebo že nebyla ani v třetím kole. No, nechci si mi to hledat. Podíváme se ještě na Euro, jak se dařilo našim reprezentacím české a slovenské. Takže to bude poslední věc a pak se rozloučíme. Co jsem to chtěl? Jo, European Champions. Takže v roce 32 dáme si všechny skupiny. Myslím, že jsme se už na to ale jednou dívali, ale... Jo, dívali v Deportivu. Takže v roce 32 tady máme Českou republiku, která přišla přes skupinu E proti Walesu a Finsku. Slovensko se nedostalo, tak teď se podíváme na pavouka. A tam Česká republika skončila na Německu? To mělo být Německo. Rozhodně je 3-1, protože Řecko obránilo Portugalsko 0-0. To mi něco připomíná. A to bylo před 30 lety, pomalu. Rozdíl mezi hrou a realitou. Švýcarsko ve finále. What? Co ta hra dělá? Švýcarsko ve finále. Norsko v semifinále. No to mě posar na holý záda. To mě fakt posar na holý záda. Podíváme se na ročník 28. Nejdřív se podíváme na skupiny, zda tam je některá z repre. A si udělalo studu, no studu udělala už tím, že ani jedna z nich nepostoupila. Takže pavouk. Tady vyhrála Francie. Dánsko semifinále. OK. Počítám, že Dánsko a Norsko půjde v posledních letech hodně nahoru. Nebo v dalších letech teda hodně nahoru. Mají tam zajímavé talenty. No. A ještě tu budeme mít 1 euro 2024, kde se dostalo Izrael do druhého kola. OK. Vyhrála opět Francie.
Anglii vyhodila na Norsku na po penaltách, ne, prodloužení. Hodně zajímavé, hodně zajímavé. Já myslím, že jsme probrali všechno z téhle z té kariéry, co by bylo potřeba. Ukázali jsme si, jak se Michalovcům daří, jak se jim dařilo i v Evropě, co za přestupy dělali, jak to zprasli ten klub, který najednou začíná utrácet jako miliony euro za jednotlivé hráče. No a myslím si, že se rozloučíme. Dejte like, dejte odběr tomu videu a uvidíme se někdy příště. Čau!